lese v trávě spinká bílá konvalinka. Zvonečky má nezazvoní, ale za to krásně voní. Přijedou, dědo. Však se dočkáš. Asi se jim po ránu nechtělo. Nebo zaspali. Chtěl jsem jet pro Péťu minulej týden. Jenže to se ti nehodilo. Teď nemůžu zase já. Ale prosím tě. Ten projekt hoří. A když ho nedodělám, tak budu mít v práci pěkný malé. Co se toho tak stane? No přijdu o prémie. Neříkej. Já neprodávám detektivky. Já na rozdíl od tebe musím v práci makat. Najednou. Vždycky. Jo. Vždycky, když máme někam jet. Doufám, že nás na ten Zvíkov aspoň odvezeš. Nevíš kdy? Máš snad taky dovolenou, ne? Ale až to dodělám. Těch pár dní si klidně mohla být s Péťou u dědy. Za celý roky neznám nic jiného než Krkonoše. Nevím, co ti tam chybí. Já jsem tam spokojený. Ale já ne. Když máme mít konečně jednou pořádnou dovolenou, tak všechno zkazíš. Prosím tě, nepřeháněj. Za týden to spláchnu ze stolu a... Jo, to už znám. Tak, kdy přijedete? Teď už je to snad jedno, ne? Já nevím. Já totiž nemyslím jen na prémie. Pro mě je Peťa přednější. Cože sama? Ten tvůj nemůže. Jedu jenom pro Péťu. Pojedeme na dovolenou. Takže vy tu letos nebudete? No jo. To bude táta smutnej. Teď jsme tady každý rok. A kam pojedete? Taky k moři? Ne. Dneska musí každý k moři. Ty naši taky. A tady nevytáhnou zadek za humna. Sem teď nechoď, Péťo. Musíme počkat, až se usadí. A dědo, v pravěku byli taky včeličky. Byli. A že takhle velikánský? No to ne, ale divočejší. A nebyla na ně taková pumpička na vodu. A popíchali někdy mamuta? To víš, že popíchali. No, když je zlobil. A brontosaura? Každýho, kdo je zlobil, nebo jim nějak ubližoval. Příroda je moudrá, Péťo. Jenomže některý lidi jí to kazí. Je, jedou, už jedou! Opravdu? Vole, Péťo,
Copak ty nepoznáš vaše auto? Oni už asi nepřijedou. Ale uvidíš, že přijedou. Určitě. Vždyť už se na tebe taky těšej. Kde je táta, kluci? Tam vzadu u včel. To jsem si mohla myslet. Já a včely. Prosím tě, to na mě nechtěj. Vždyť o nic nejde. Až se začnou rojit, zavoláš Frantovi Valovi. Ahoj, Maruš. On si s nima poradí. Jsem s ním domluvený. Nazdar, Hanko. Tak co za tátou? Jedu pro Péťu. Aha. A co ty? Prosím tě, jedeme na Rujánu. Měli jsme vyjet ráno, ale s tím jim... To znám. Kvůli těm jeho včelám snad ani nikam neodjedeme. Nazdar, kluci. Dobrý den. Jedeme k moři. Tak si to užijte. Ty ahoj. Taky. Ahoj. Tak pane Kupečný. No jo. Prosím tě, dělej. Víš, kdy tam dojedem? Jsi nemožný. Je, maminka, dědo, maminka. Péťo. Mami, já jsem se tak těšil. No ahoj, ty klubu. A kde je táta? Nejradši bych šla na plavku. Já taky. Tak se na to pot odpoledne vykašlat a vlítne na to až večer. Jak to myslíš? Jak to říkám? Jenže my musíme makat, víš? Seber se, jeď do Prahy a domluvte se. To dítě vás potřebuje oba. Toho mám snad prosit. Pro něj je přednější všechno jiný než my. Na nás, kašle. Nepovídej. Má toho kluka stejně rád, jako ty. Snad se svět nezboří, když odjedete na tu dovolenou o týden později, ne? Ale všichni tři. Vezmu Péťu a jedeme. My se bez něj obejdeme, ať si dělá, co chce. Za hodinu nám jede vlak. No počkej, nejanči. Pojď, Péťo, oblečeš se a pojedeme. Já nikam nepojedu a nepojedu. Péťo, poslechni mě. Tak Petře, kam jdeš? Já počkám na tatínka. Jeď si sama. Petře, poslechni mě. Já zůstanu u dědy. Petře, bude zlé, tak stůj. Dostaneš na zadek. Peťo, kam běžíš? Dávej přece pozor. Přišel. Přes víkend si trochu odpočiňte a v úterý se na to podíváme pořádně. Odpočiňte. Jdu do služby. Ticháček už zase řádí. Ty holky se taky ještě nenašly. Jaký holky? Ale ty dvě pražandy, jak byly u brázdu na chalupě. Pane doktore, máme tu případ. Zmizeli? No, Brázdovi si pro ně předevčerem přijeli. Ty koukali. Chalupa vzhůru nohama. A holky nikde, no. To je dobrý. Pane doktore, je to akutní. Sestro, další infuzi. S kalciem. Kolik? Nejmín dvě ampule. A do glukózy. Přežije to? Dostal nejmín 400 žihadel. Je v anafylaktickém šoku. Hlídejte mi tlak a puls. Jo? Mm-hmm.
Zavolejte na dětský. Kdo tam má službu? Doktorka Němcová. Ať sem přijde. Musím ho zaintubovat, už se dusí. Nemám taky zavolat doktora Vrbu. Proč? Říkal přece, kdyby tu byl zas takový případ. Vy jste u toho nebyla, že nevíte, jak to dopadlo? Už je půl druhý. Pojď se převlít a zajdeš pro ten dort. Za 2 hodiny jsou tady. Říkala jsi, že tam zajdeš. Víš, tu mám ještě práce. Pozve si tolik lidí, pak to všechno necháš na mě. To je výborný. Nakonec jsem si to celý vymyslel já. No ty by se s tomu nerozhoupal ani do penze. Vrbová. Ale manžel má právě po službě. Copak tam nikdo není? Ale pan doktor říkal, až tu zase budeme mít takovej případ, ať mu dáme vědět. Ale my čekáme hosty. Dobrý den, Jiřinko. Copak? Doufám, že tam nepojedeš. Tlak? Nízký, 70/40. Co moč? Pořádní. To nám ještě scházelo, šoková lepěch. Dajte do pivláku ampule adrenalinu. A zvedněte ten tlak do pamíře. Ampuli. Máte ty výsledky? Tady. To pH je moc nízký a ty ostatní hodnoty taky za moc nestojí. Upadá do acidózy. Co budete dělat? Musíme to zkusit. To chceš dopadnout jako s tou holčičkou? Ta právě dostala tu krev už pozdě. A co když to zase nevyjde? Víš stejně dobře, jak na tom ten malej je. Ta plazma je aspoň nějaká šance. Jakou má krevní skupinu? Bohužel ABčko, pozitivní. A kde ho chceš sehnat? Jako poslední. Tak bohužel, pane doktore, ABčko tam není. Teda normální jo, ale to vaše ne. Ale někde tam musí být takový seznam včelařů. Měla ho sestra Skřivánková. Ale ta je na dovolený. Zkusil se podívat, je tak hodná. Ale kde? Kartotéka je... Já počkám. Tak, moment. Co je? Ale Vrba z Ára chce nějaký seznam včelařů. Že otravuje i přes víkend. Co pak já vím, kam to ta Skřivánková schovala? No. Ukáž. Prosím tě, dej to tam. Tak pane doktore, já ten seznam nemůžu najít. A vůbec nevím, kde je. Nevím, kam ho mohla dát. Je to s ním opravdu vážný, pane doktore. Dostal moc žihadel, to víte. Dobrý den. Dobrý den. To byly vaše včely? Ano. Jakou máte krevní skupinu? Jo, to nevím. Pojďte se mnou. Pojďte. Posaďte se. To bude dobrý, uvidíš. Nech to Ondře. Co je? Čeho se bojíš? Vždyť se nikdo nepřijde přes víkend. Nevím. Ale když jde o tohle z toho šílence Vrbu s těma jeho včelama. Teď jsi mu řekla, že žádnou krev nemáš. Nebo máš? Co? No nemám. Počkej.
Takže vy vlastně potřebujete včelaře. Ano, ale jenom se stejnou krevní skupinou. To bych byl rád, kdybych jí měl. To právě uvidíme. Teď si to chvilku přidržte. To já bych ještě o nějakým včelaři věděl. Třeba Sedláček z Velčic. A od nás inženýr Kopečný nebo Pepa Laštůvka. Počkejte, tak to já si ještě na nějaký vzpomenu. Cože? Jak to, že to nejde? Prosím vás, já vám říkám, že ty včelaře tu musí mít kvůli tomu dítěti. Nezlobte se, pane doktore, ale v tom případě opravdu nemůžu. Já myslela, že popíchaný jsou ty včelaři, ale když jim nic není, tak to... To jim mám kvůli vám nejdřív zlámat hnát, aby byste měla důvod mě sem dát odvíst. Já vám něco řeknu. Já si to povolení, aby vy jste byla krytá v obstará. Ale jestli mi pak zase řeknete, že... Já vím, že je sobota. Všecky velký průsery se stanou vždycky až v sobotu. Tím se taky vysvětli, proč dneska máte službu. Zrovna vy. Poroučím se. Taky to bylo beznadějné. Tak vrbu napadlo dát té holčičce krev jednoho včelaře, že by mohla obsahovat protilátky. No a ono to opravdu zabralo, stav té holčičky se najednou začal zlepšovat. To je zajímavý. Ale nevyšlo to. Za 2 hodiny bylo po všem. Vrba říkal, že by byla potřebovala ještě aspoň jednu tu dávku. Jenže oni nechali toho včelaře odejít a pak už ho nesehnali. No. Po té době chce, když je dárce náhodou včelař, aby mu tu krev dali zvlášť. Kdyby mi sem zase volala, tak už jsem odešel. Tady Transhůzka. Sestři, řekla byste panu doktorovi, že jsem přece našla jednoho s tím ABčkem. A včelaře. Ne, krev ne, ani plazmu. Ale v loňském záznamu jsem si poznačila včelaře a tenhle měl ABčko. Je to Roučka Milan, úpice 235, pošta Koubov. Přivezete nám ho. Jak to, že ne, Káje je... Ne. Jo. Dovedeš to pochopit? Tady vám nemůžou vypsat příkaz, protože těm včelařům vlastně nic není. A ředitel je na školení. No ale bez příkazu to nejde vědět. No, Kájo, nezdá se ti to blbý? Proč? Kájo! No, ale to opravdu nejde! Schánějí pro Péťu krev, ale já mám jinou krevní skupinu. A tu správnou zatím nemají. Ale na tu krev jim tady v loni umřela nějaká holčička. Je, to jste vy, pane doktore. To mi jdete kontrolovat, jestli se vás poslech? No, jak vidíte, jsem tady. No. Ne, nešlo to. Opravdu to nešlo. Ale, no počkejte. To snad nemyslíte vážně, od toho tam máte sanitku. Včelaře? Zadnice už skoro nereagujou. Mám obavu, že začíná mozkový jeden. To se dalo čekat. Sestrotlak. 60/30. Znovu zvednu dopamínem. Co astrup? Výsledky zavolají. Dělali ho při příjmu. Podívejte se na ty nechtový lůžka. Jak je to smočí? Zatím jen 50 ml. To
To je sakra málo. Ale co s tím ticháčkem? Za hodinu má být v Mníšku u Wagnera. Toho máme nechat pláchnout? Pojď si to vzít. Ty jsi tam snad zbláznili. Slyším. Co? Jaký včelaře? Máme přece hledat ty holky. A ticháčka. Jo, píšu si. Oldřich Havelka. Rusnice 126. A co příkaz zadržení? Tak to mám nejradši. Jdeme přesvědčovat nějakýho Havelku, aby s námi jel dobrovolně. Tak zvedne někdo ten telefon. Co sakra, nevidíte, že já nemůžu? Nemocnice v Rádku. Prý potřebuju, abys šel do služby. Bláznili se. Je sobota, mají tam laborantku. Víš, oni říkají, že bude třeba nabírat spoustu krve. Nevím proč. Transfuzka je plně zásobená, sám jsem to kontroloval. Ale on tě stejně chce k telefonu. Kdo? Nějaký doktor Vrba. Jo, Vrba. A mě tak ještě scházelo. Prosím tě, zavři dveře do chodby a přes ty prosklený hoď nějakou deku, jo. Můžeš. Zatraceně. Zas bude průser jako hrom. Děkuju. Pane doktore, prosím vás, já jsem tady slyšel, musíte mu dávat tu krev. Když pan doktor Kavan říká, že... Co říká doktor Kavan? Že to děláte teprve po druhé a že to vlastně není ani... Vy... Milá paní... Já to dělat nemusím. Nikdo mi to nebude vyčítat, když to neudělám. Naopak, když to udělám, budu s tím mít možná jenom potíže. Jestli myslíte, já to ponechám klidně na vás. Řekněte mi, že to nemáme dělat teď a tady. A hlavně mi to neříkejte potom. On totiž není čas, víte? Tak co? Jak jste se rozhodla? Převíst? Kam? Odkud voláš? Prosím tě, nezmatkuj zase. Nemůžeš mi dát aspoň doktora? Dobře, tak mi dej aspoň telefonní číslo. Seber se a přijeď sem. Tady mu chtějí dávat nějakou krev. Mně se to všechno nezdá. Tak zařiď okamžitý převoz. Doufám, že si to máš na triko sám. Nic vezli, malé. Buď bez obav. Já jen nerad, kdybych... v téhle situaci. Bojíš se? Čeho? V tomhle stavu mu stejně žádná krev už nepomůže. A riskovat dobrou pověst... Já vím, to je nikdy důležitější než etika. Přivezli nám havárku, pane doktore. Prosím. Ano, u telefonu.
Ano, vaše žena vás správně informovala. Stav vašeho syna je opravdu vážný. Ne, to jste špatně pochopil. Samozřejmě, že jsme nasadili všechny známé dostupné prostředky. To, o čem mluvíte, to je všechno navíc. Ano, ano, chápu. Ano. Ne, já vám přece věřím. Já jsem myslel... Já jenom, jestli bych mu nemohl nějak... Naschledanou. Tady by to někde mělo být, ne? Jo, jenže to už mi říká 4 hodiny. Jeď, prosím tě. Jo. Posloucháte Zelenou vlnu. Počkej, něco zkusíme. No ne. Cože jsi vzpomněla po takové době? Jo. Jo. Já vím, protilátky. Někde jsem o tom četl. No právě v zahraničí u nás zatím ještě. Dobře, tak mi odej. Dobrý den. Podívejte se, ta metoda opravdu zatím u nás není běžná. Názory na ní se různí. To sotva. Protože i kdybyste měl tyhle ty konexe, tak převáže do jinám, když, jak říkáte. Podívejte se, když už s tím mají jistý zkušenosti. Já vím, no. Ale to si nakonec budete muset rozhodnout vy sám. No to se na to vykašlu. Tak napřed mě vytáhnete od malování a pak mě řeknete, že se vám třeba nehodím. Uklidněte se. Kdyby to byl váš syn, tak se nám budete ještě vnucovat. Jenomže, pane doktore, já tam mám rozmalovaný 2 byty. Teď mi to tam skne na obou místech najednou. To snad počká, ne? Helejte, nemohl mi tam třeba ten váš řidič hodit zpátky? No to teda nemohl. Teď volali, že mají někoho v Dolní Hrabový a to je na opačné straně. No na co čekáš, jeď? Jo, prosím vás, se nám taky nehodíte, máte Ačko. No neříkal jsem to. Ale... Počkejte, třeba byste si vzpomněl na někoho dalšího. Jo, on mě pak zabije. Ale nezabije. My to na vás nepovíme, pane Vala. My tu krev opravdu nutně potřebujeme. A od včelaře. No, nějaký znám, zrovna jednoho, který taky dává krev. Toho byste tu měli mít zapsanýho, jenomže... A jak se jmenuje? Kopečný. Je od nás. Ráno se stavěl, abych se mu postaral o včely. Že jede na Rujánu. A? No, ale ten už asi odjel. To je ale smůla. Kopečný Jaroslav inženýr, je to on? Jo. Jakou má skupinu? No právě. ABčko. Tak ten inženýr Kopečný právě projel. Ale když jim řeknu, že... Počkejte ještě moment. Danke. Gute Reise. Ihre Pässe bitte. Einzelstücke weiter. Ale ne, to se nedá nic dělat. No to nevadí. My jsme chtěli stejně jenom jeho krv. Ale ne, no, hledaj prostě nějakýho včelaře, který by měl stejnou skupinu a... Stop! Takhle. Hans, komm bist du denn? Von der tschechischen Seite haben sie angerufen, dass ein Kind eine Blutspende braucht. Das ist für ein kleines Kind. Stop. Das Kind braucht... Cože, motyčku? Kam bych dával motyčku? Naposled jsi měla ty? Ale byl. No co by zjistili? Nic nezjistili, jinak by si mě tam snad nechali, ne? Holky, to jde pak, my teď honíme včelaře. Jeden nám s celou rodinou fouknul do Němec.
Ale... Ne. To NDR. No počkej, já teď tady mám práci, zavolám později. Tak co? Nikoho jste nesehnali? Ani toho Karáska ne? Ten je někde na Borůvkách. Takže teď nemáme ani toho Ticháčka. A do zítřka nám udělá další chaty. Ten nám neuteče. Zítra bude určitě u kulatýho Ládi na Mariáši. Tak jdeme hledat ty holky. No počkat, počkat. Tady jsou další včelaři. No. Hele, kluci, neblbněte. Ta jde o život. Těm holkám možná taky. Ale tomu klukovi určitě. Slyším. Cítím v kotníku, ale pořád vedu, držíme se vpředu. Máte, paní, napijte se. Děkuju. Prosím. A běžte trošku ven na vzduch, je tam krásně. Náš pan doktor, to je kapacita. Už moc krát ho chtěli v Praze, ale ona se mu odsud nechce. Uvidíte, že ho vzdraví. Slyším. Co je? Němci. Já. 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 Já, danke, danke. Tady je celnice Prokařov. My jsme spolu mluvili o tom inženýrovi Kopečným. Ale ne, nemáme, ale teď mi právě volali z německé strany, že by tam jednoho měli. Ano, má pozitivní AB a krev by dal. No dobře, proč ne? Jenomže, Kriste pane, to vlastně nejde. Krev nemůže jen tak přes hranice. Na to je 50 úředních povolení. No aha. Tak ať k sakru pošlou rovnou toho Němce. Až bude tady, tak může nabídnout krev jako každej, ne? No jo, jenomže ono je to složitější. Je to celník a ještě k tomu ve službě. Takže za ně nejdřív musí sehnat náhradu. A potom povolení, aby mohl vůbec přes hranice. No prdele, tak ať ho navlíknou do civilu a přejde na malý pohraniční styk. Našeho snad pro boha pustí, když vědí, oč jde, ne? No co pak mi jo, u nás by to šlo. Ale jim to bude asi chvíli trvat, než seženou náhradu. I to povolení. No a co mu mám říct? Tak kdy se vrátíš? Prosím tě, neříkej, že se to bez tebe neobejde. Jak to, že ne? To snad nemyslíš vážně. Toho sem hned tak nedostaneme, to je trapas.
Ne, omlouvat tě nebudu, jen přijeď. Kolik je tlak? 180 na 90. Zrušte radši tu infuzi s dopamínem. A dejte tam dextran. Plicní jeder. Obávám se. Co moč? Nic nepřibylo. A barva? Pořád růžová. To není dobrý. PH? To zatím ještě jde, 7,3. Hlídejte mi to. Lojzo, máš tady kafe? Lojzo! Je to nutný, ale okamžitě. My vás tam vezmeme. Lojzo! Náhradu za něj už sice mají, ale to povolení zatím ještě ne. Tak ho teď, aby se získal čas, vezou po jejich straně do Rajcu. Tam je taky přechod a je to k nám blíž. Když budou mít do té doby ten souhlas, je tam co by dub. A co když ne? Slyšíš? A co když ne? Já nevím. Ovšem, jestli na to Němci přistoupí. Prosím tě, co ode mě vůbec chceš slyšet? Že vezmu šlauf a budu si ho napíchnout přes čáru? Já vím. Pane doktore, prosím já vás. Jenom... Můžete? To nejsou všichni, jenom ti, co odevzdávali mateří kašičku. Potom Vala Josef, Loučky 25, Sedláček Karel, Přeštice 15, inženýr Jaroslav Kopečný. Jo, to víme. Kopečný nám fouknul za kopečky. Vladislav Novotný, Nedošice 115, Novotný Josef, Medovice 3, Husárek Jan. Tak my jdeme zase honit ta děvčata z soudruhu nad praporčíku. Ano? No jo, tu krev toho včelaře už sehnali. Opravdu? A kde? Nějaký sedláček z Přeštic. Už ho mají na transfuzce. Toho jsem vám přeci taky diktoval, podívejte. No, tak to vidíte. Člověk se tady honí. Potravuje lidi. To je dobrý. Kajo, vezmete tam rovnou krev. Na plac mu čekat nemůžeme. Z našeho VV, že akce skončila, můžete se klidně vrátit. Es ist schon nicht notwendig, ja? Sie können nach Hause gehen. Ja, gut. Servus. Auf Wiedersehen.
Ahoj. Holky, mám to u vás. Přijď na kafe. Dobrý den, sestro, můžu mluvit s doktorem Vrbou? Mi to nepůjde, musíte počkat. No, co ty na to? A teď by se to mělo pohnout k lepšímu, že jo? Možná. Ale takový dávky budeme potřebovat ještě nyní dvě. Možná tři. Chlapi, změna! Scháníme dál ty včelaře. Volali z nemocnice, že potřebujou pro to dítě další krev. Hrezte! Hlažte polohu. Přepínám. Rolf! Rolf, bleib stehen! Halt! Aufhalten! Bleib stehen! Komm raus! Komm, warum? Du musst wieder zurückkehren. Nein. Wir werden dein Blut wieder brauchen müssen. Danke. Es ist aber kein Auto da. Tschüss. Du musst halt zu Fuß laufen. Naja. Takže k vám taky ne. Dík. Tak jak to hrajou? 3-2 ve čtvrtým setu. Jo, nazdar, tady Míla. Prosím tě, nepřivez k vám teďko někoho Kája? Ne. Dobře, dík. Ne, já jenom, že ho všude scháním a najednou koukám, on je tady. Jenže nevím, kde. No, kde seš? Ty se tady vozíš nějaký černoty a přitom tu máš Rito. Kam to je? Ale sehnali ředitele, tak máme svážet nějaký včelaře. No, dělej, konec lehára. Taky musíš chvíli pracovat. Nebruč. Díky. Ale... Kanceláři, zvoní ti tam telefon. Když jsem jel nahoru, slyšel jsem ho. A když jsem jel zpátky, tak zás. K3, v Násicích číslo 17 má být nějaký Heřman Arnoš. Pak Černice, 22, Leoš Křísnek. Patenkovi? To nevím. My už to kupovali od Tomsy. A ten, co já vím, už včely taky neměl. Tak se nezlobte, no. Takhle nám to dali. Haló, pane. Vy hledáte Špatenku? No. S tím jsem chodila do školy. Dcera byla Tomcová. Všechno mu prodali. Dům, včely. A nastěhovali si ho k sobě do Prahy. Tak vám děkujeme, to bysme ho hledali zbytečně.
On už asi umřel. Všichni, co je takhle přestěhovali, už umřeli. Včelaři! Kdo má včely, ať se dostaví na národní výbor. Opakuji. Babi, poradila byste nám, kde to je? Jděte dolů ke kaplice. A pak už uvidíte. Děkujem. Včelaři! Kdo má včely, ať se dostaví na národní výbor. Opakuji. Kdo má včely, dostaví se na národní výbor. Konec zvlášení. Ty jsi tomu dal. Prosím tě, kdo by taky přišel? Ty jsi to hlásil tak, jako by šlo o varováze. Myslíš? No jistě. Sakra. S tím nechce žádnej včela sradče nic mít. A bude ti jo. A o cože to jako jde? O varovázu. To je taková nákaza, chlapče, víš? Když se objeví, musí se do 5 kilometrů vyhubit všechny včelstva. To je právě to. No právě. Takže lidi pak stěhujou úlí do jiných okresů, kde to ještě není. Jenomže kamaráde, tím to zase rozšiřujou. Včelaři, pozor! Nejde o varoázu, ale o popíchaný dítě, který je v nemocnici. Proto žádám, kdo mě slyší, ať se dostaví na národní výbor. Obětavého vodiča, který nejenže opitého, nesvědomitého cestu... O čem se to tam baví? ...autobus dopravil na záchytku. Ale proč tam nedají ty včelaře? Asi to nikdo neřek. ...aby mohl pokračovat v plnění si svojich povinností, za čo si... Ono to nebude tak jednoduchý. ...názoru zaslouží skladbu cti. Dávej bacha. Tady K3, K3, příjem. Začínají mu modrat prsty. Píchnem další hydrokortizon. Co myslíš? No, to ještě můžeme zkusit. Třeba ho to na chvíli zvedne. Na chvíli. Při nejmenším, než přijde další plazma. No, do té doby to snad vydrží, ne? Vy tomu, co dělá doktor Vrba, moc nevěříte, že jo? Proč si to myslíte? Jak jste na to vůbec přišla? Mně jen praxe odnaučila experimentovat. Jeho zatím ne. Vy si myslíte, že mu to závidím? Tak to ne. Jak dlouho budeme ještě čekat na tu plazmu, co pak mu opravdu nemůžeme dát rovnou krev? Má už dost velký otoky, nemůžeme ho ještě dál zavodňovat. No jo. Bylo by to horší. Já vím, ta krev se musí odstředit, ale co pak to musí tak dlouho trvat? Vy jste snad neměla být medička. Musíte se naučit brát věci tak, jak jsou. Bohužel je to tak. Promiňte, pane doktore, ale ta havárka vám jde do krize. Kavan trvá na tom, že se ta krev musí odstředit. Je to v tak kritickém stavu nutný? Kavan je dobrý doktor, ale nechce riskovat. A nechce to tomu Vrbovi tak trošku zkomplikovat? Jak to myslíš? No, mám jen takovej dojem. Protože nejdřív byl proti a teď zas tohle. Nedramatizuj, tady nejsme na kraji města. Kdyby tady chtěl někdo někomu něco zkomplikovat, tak to zkomplikuje především pacientovi. Já už mám z toho hledání vykroucený krk. Věnujte prosím pozornost. To je, protože se koukáš po holkách a ne na cestu. Žádáme všechny řidiče, kteří jsou náhodou včelaři a pohybují se na území východočeského kraje nebo v jeho bezprostřední blízkosti, aby se přihlásili nejbližšímu zařízení Ústavu národního zdraví, případně stanici veřejné bezpečnosti. Oni to tam dali! Jedná se o záchranu života. Oni to tam dali! No dali, protože tady musí zastavovat. Nechceš vystřídat. Ale ne. Každý dostane, já zůstanu. No jo, ale kterej? No tak. Ludvík. No jo, ale to jsou oba. A jestli chcete mladýho, toho vám nedáme ten co žení. Hledáš ráno. Nezlobte se, paninko, ale ono to rozpěchá. A? Promiňte. Kde se tady bereš? A který je včelař? Děda. Děkuju, s dovolením. Ahoj, kamaráde. Který je děda Husárek, včelař? Tamhle je děda. Pane Husárku, dětku. Pojedete s náma, ale hned.
Počkat! To jsme si nedomluvili. Dejchnout. Jo! Teda nějak přebral. Odvíz. Ne! Ne! Rozumíte? Dejchnout? Jo. Odvíz? Ne! Říkám to přece jasně. Tak, dědo, rozumíte. Dědo, nebojte se, oni vás hned zase hodí zpátky. Starý zámec. O schode. Kamene. Pojďte, svezete se naším kočárem. Každý večer pana chodí. Jenom neupadni, dědečku. Já nikam nejedu. Ale když tě potřebujou. Tak prosím, pane husárku, tady si nasedněte. Prosím tě, zeptal jsi si, jestli je ta krev v tomhle stavu vůbec něčemu dobrá? Dovolal jsem se, ale nezeptal, no. Ale prej, který pitomec přišel na ten nápad, dá to do zelený vlny. No, bych taky rád věděl. Jeď, prosím tě, než nám tady stuhne. Nemůžu. Opravdu nemůžu. Takže se omlouvám. Prosím vás, nemáme auto. Rozumíte česky? Dobrý den. Pochopte to, máte já jinou jsem skupinu. Já tady vedle z kempu. My jsme právě přijeli, tak jsem si řekl. Prosím. Já bych vám to tam mohl rovnou zavíst, jestli máte problémy. Moment. Jakou máte krevní skupinu? Já mám ABčko, já jsem dával na vojně. Maruško, odběr. Ano, tak prosím. Ano. Ne, tohle není BB. Dejte mi doktora. Já jsem řekl jasně. Dejchnout, jo? Odvíz, ne! No teď volali požárníci z Havrovy, že sem vezou dárce s stříkačkou. Dobře, já pošlu voz jinam. Konec. Dobrý den. Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste z toho kemu? Ano. Dostal jste hodně žihadel? To jako vůbec, nebo nějak teď? Letos. No, letos jsem měl kliku. Když se mi rojili, tak u toho byl soused. Takže kolik? No, letos žádný. Sestro, už to nenasazujte. Jak to? Zbytečně bychom mu přidávali tekutiny. Nedostali to sadně do žihadlo, možná ani v loni. Nemáte žádný protilátky, bez nich to nemá smysl. Tak se na nás nezlobte. Děkuji. Na shledanou. No pochopíš to? Nejdřív nás honí jako nadmuty a potom se tam neáne dovolat. Jenomže oni k tobě taky ne. Víš co, vykašlem se na to a pošlím ho tam sami. Někdo nám ho tam veme. Ještě moment, víte. Já. No jo, ale kdo? Dobrý večer. No, to jsou cizinci, sakra. Semhle už ho taky nenacpem. Ještě moment, víte. Jo. Nemáš tam nějaký vůz? Vrba, promiňte, já jsem na něco zapomněl. Prosím vás, každému dárci položte tyhle ty otázky. Pište si. Díky. Jak dlouho pěstujete včely? Dával jste už někdy krev? Kolik jste dostal letos žihadel? A dělají se vám po nich puchýře?
Puchýře! No já jenom, aby si lidi třeba nemysleli, že to má být nějaká legrace, no. Protože znáte to. No. Legrace. Pane doktore, tlak. Už jdu. Moč? 60 ml a pořád růžová. A to už kape furosemid. Sakra, to se to zhoršilo. Upadá do hlubšího bezvědomí. Přidat adrenalin. A hydrokortizon, aspoň 0,5 gramu. Sestro, rozpojte ten set. Adrenalin přímo do žíly. A jde vám to para? Ukažte. Praskla vám poslední slušná žíla. Dobrý. Klidně se zase posaďte. Promiň. To je v pořádku. Mohli byste nám vzít tady jednoho německého kolegu kousek do nemocnice? Ano. Děkuju. Víte. Dobrý večer. Guten Abend. Vielen Dank. Děti! Tak jsem tady zase zpátky. A tam byly ještě sestřičky, co? Můžete mi dát knihu hostů? Ano. Prosím. A děkuju vám. Hledáte někoho? Tak trochu. Tancovat, to já nemůžu, já jsem ve službě, opravdu, já nemůžu, ne. Tak si vemte aspoň na cestu koláčky. Koláčky, no, děkuji, to já už nemůžu, děkuji, to si radši půjdu zatancovat. Takže vy jste na té chatě nebyla? Ne. A ta vaše kamarádka? Taky ne. Když oni by tam rodiče samotnou nepustili. A nevíte náhodou, s kým teď zrovna chodí nebo chodila? No, něco mi o něm říkala, ale já vím jen, že je z Broumova, je blondiák, že se jmenuje Milan. Ono se něco stalo? Tu chatu totiž vykradli. No to je průser. Pane doktore? Pane doktore, máte tam jít. Myslíte, že se z toho dostane? Děvenko, co já si myslím, to vůbec není důležitý. Jak vidíte, stačí, že existuje pár nesmyslných předpisů. To myslíte s tím Němcem? Přece se snad musí najít někdo, kdo je rozumnej. Rozumnej? Kde to žijete? Kdy jste naposled nějakýho potkal? Jsou to všechno předpodělaný trubci. A pak, jestli zrovna tahle dávka víc nebo míň. Takže on jich bude potřebovat mnohem víc? Co já vím. Kdo vám přesně řekne, kolik který dárce dostal žihadel a kolik mu vzniklo protilátek? Nikdo. Hergor, kde jste? To si mám ten kyslík tahat sám? Už jdu. Který je pan Novotný, prosím vás? Támhle, ten si frťanem. Vy jste pan Novotný, Ladislav? Jo, jsem. A máte včely? No mám. A popíchali vás letos? Počkejte, co to má znamenat? Víte, jakou máte krevní skupinu? To teda nevím. Počkejte s tím pitím. Ono, tak moment. My vás totiž musíme odvíct na odběr, víte? Ale já jsem dneska neřídil. Teď já jsem nevítal auto z garáže. My potřebujeme, abyste dal krev. Já prachy nepotřebuju. To se dává zadarmo, ty pitomče. Počkejte, o to přece nejde vůbec. O prachy nejde, jde o dítě. Já žádný dítě nemám. Samotě tak tajemné. To čas i místo tajuplných zjevů i pohádky.
Teď byste mohl povídat ti. Vypravujte. Paní kněžno, co povídat? Já snad o tom... Jak jste řekl? Budu tedy povídat. Ach, ten měkký hlas. Jako pozdrav krásné noci dojemný. Snad se hledají tamti. Ne, ne, nejmenujte nikoho. Nechci znát ni slovo, ani ret, jež tu harmonii probudili. Chci jen naslouchat. Slyšíte? Promiňte. Vážení, není tady někde pan Hejl? Karel, přijala pro něj veřejná bezpečnost. Schání ho z nemocnice. Nutně potřebují jeho krev, aby ji daroval pro malý dítě. Je tady. No, to je Ticháček. Hrajte dál. Jak se nese lesů temnou tišinou. Jak v ní v dálce slastně umírá. Ticháčku, nejenom chaty, teď už i kabelky. Tak pojďte, Ticháčku. Čím dřív tam budete, tím dřív zase budete zpátky. Běžte. Mám k vám tu. Správně bych neměla. Zeptala jste se u předsedy? Ale jeli na fotbal. Je sobota, má být zavříno. Ještě s tím budu mít popotahování. To víte, jsou tam peníze. Jde tady o vážnou věc. Když já opravdu musím telefonovat. Jestli měl skutečně dávat krev, vždyť on měl na podzim žloutenku. A jestli jim to skleróza neřek. Tady je otázka. Jestli to vůbec půjde. No vydá, teď si dokonce můžeme vybrat. To je jedno, vezmi, kterou chceš. Sakra, veme někdo ten telefon. Prosím tě, běž k tomu. Sestro, zástava. Defibrilátor. Už je připravené. Sestro, tak pojďte. Teď. Čara je pořád rovná. Jaká paní volala, že ten Novotný měl žloutenku? Kterou jste nasadili? Je to v pořádku. Ne, prosím tě, hlavně mi dej toho, kdo s ním mluvil. Protože my jsme tady měli Novotný dva. Ne, ABčko měl Ladislav a to jsme vám taky poslali. Jenomže já potřebuju zjistit, který z těch dvou měl žloutenku, rozumíš? Jestli to byl Josef, tak je to v pořádku, ale jestli Ladislav... No dobře, já počkám. Prosím vás, Moniko, jak jste mluvila s tou paní? Jak jí ona uvedla jméno? Novotný. To já vím, že Novotný, ale já myslím křestní jméno. Nebo aspoň, kdo volal? To já nevím, když ona se nepředstavila. Bože ženská, to ani nejste schopná se zeptat, s kým mluvíte? Když já jsem spěchala, aby nebylo pozdě. Ona už mezi tím zavěsila. Tak vám pěkně děkuju. Měli jsme dávku navíc a nemáme zase nic.
Přesluhujete. Už běžte domů, Jiřinko. Co doma? Já už to s vámi doválčím. Onem to sem dej. Co je? Zase krev? Ne, kupíři? Já už já jsem jednou vím, dal. Nám jde jen o to, jestli jste neměl žloutenku. Žloutenku neměl, nemám a kdybych měl, nedal. No, tak je to dobrý. Kde pak? Ten s penátkách salámy a ty jsou jak hlídaný. Že jo? Jo, tady. Můžu si zavolat. Tím jste nám pomohl, ani nevíte jak? Moment. Jak je to s tím klukem? No právě, tím pádem snad už líp. Je mi líto soudruhu náměstku, že to manželovi nevyšlo. Je to nějaký vážný případ. Jistě, snad někdy příště. Dobrou noc. Dobrou noc a nezlobte se na syna. On už jej nebude. Hezkou cestu. Na shledanou. Tak na shledanou. Dobrou. Vyšlo mě. Ponul se. Ponul hlavou. Ponul hlavou. Že by? Pane doktore, pojďte sem. To se ti jen zdálo. Co je novýho? Monika tvrdí, že pohnul hlavou. Popravdu. Už zase, podívejte. Sestro, tlak? 110 na 60. Puls? 70. A co kyslík? Poslední byl 12. Pane doktore, zmodrání ustupuje, začínají mu růžovět nehty. Podívej se. Zornice ještě pořádně nereagují. Zas to není tak růžový. Vysaďte infuzi. Jak je to smutný? 800 ml. Benzidin v krvi negativní. Pomalu zrušíme intubaci. A neudusí se? Ne. Začíná reagovat. Už zase. Vidí. On mě vidí. Jsem rád. Tak ale co s tím celníkem? Budeš ho ještě vůbec potřebovat? To víš, že jo. A v nejhorším případě si můžete vždycky obohatit mou soukromou krevní banku. O ty mi nic neříkej, úředně o ní nic nevím. Protože kdybych o ní věděl, musel bych ti ji zrušit. A proč, prosím tě? Kdybyste potřebovali, sáhnete do ní stejně. Včelař, nevčelař, tak co? Jo, jednou to udělám a když bude příjemce alergik na včely, ještě na to doplatí. No v tom případě mi ovšem dáváš sám ten nejlepší argument, abyste jí měli zvlášť. Já nevím, kdy... Časové znamení ohlásilo 5 hodin. Dobré ráno, vážení posluchači. Dnes je neděle, 30. června. Na stanici Hvězda přinášíme zprávy. Etiopie. Na přátelskou pracovní návštěvu přicestovala včera do Addis Abeby vládní delegace vedená místopředsedou federální vlády Rudolfem Rohlíčkem. Delegace posoudí s představiteli Etiopie další možnosti tradiční hospodářské spolupráce a obchodní výměny mezi oběma spřátelenými zeměmi v rámci smlouvy o přátelství a spolupráci z roku 1981. Itálie. Účastníci zasedání výkonného výboru Mezinárodního hnutí lékařů za odvrácení jaderné války poukázali v Římě na nutnost zahájení rozhovorů o úplném a všeobecném zákazu jaderných zkoušek.
Zdůraznili dále, že je nezbytné dodržovat všechny dohody o omezení strategických zbraní a omezení systému protiraketové obrany. Z domova. Na závěr sezóny odcestovala do Japonska na 3nedělní turné Česká filharmonie. Na 16 koncertech uvede díla českých mistrů Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka a Leoše Janáčka. Dnes nastupuje v našich lázních a zotavovnách na letní rekreaci více jak 20 000 odborářů. Naše odboráře přivítají i Přímořská rekreační střediska v Německé demokratické republice, Bulharské lidové republice a dalších socialistických zemích. Ze sportu. Na mezinárodním turnaji v Budapešti prohráli naše házek na Českém 18.26. Polčas se prohrává na celý pouze o jednu bránku. Předpověď počasí na dnešek pro Českou socialistickou republiku. Bude hezky a teplo na severu a severozápadě postupně přibývá oblačnosti na východě 15. bouřky. Denní teploty 24 až 28 stupňů, v noci 18 až 20. Předpověď počasí pro Slovensko.